Dobré dopoledne, vítáme vás na zahájení. Aby zahájení mohlo proběhnout dobře, je k tomu třeba rovná ceremonie a to jsme si vzali na starost my dva a lidé ze zdejšího dramatického oboru. Bude to celé trochu jinak, než jste možná zvyklí, protože zahájíme v rámku sobotu a teprve potom proběhne ona ceremonie. Chtěl bych vás požádat, abyste během ní otevřeli svoje vnímání na věci, které se možná stanou a možná se taky nestanou. To je totiž to, co nám jde. Je to text starého zenového mistra, který se nám stal partiturou pro naši tady společnou ceremonii. Na začátek ovšem je třeba, aby promluvili důležití lidé, kteří se sobotou souvisí. A jeden takový důležitý člověk je i pan starosta. Pan starosta tady s náma není. Ale to nevadí. To je přesně ono. Protože se rozhodl pan starosta naplnit toto heslo Poslyš, jak zní, a poslal nám zdravici. Tam z toho místa, kde právě teďka je. Takže pojďme teďka si přivítat tím, že si poslechneme, co nám říká. Je jednou poslední vážné sedál prostě toho ze jménem Kosmo. Politik s hodností jménem, přesným jménem Bubo, nevím, že všechno to bylo už ministr, ale vidím dobře, že za sebe uměl posílat karťáky na místa, kam nemohl nebo krás, v podstatě nedařilo dostat. A já tady v duchu tématu ročního festivalu posílám karťák, ale posílám tento zvukový pozdrav ze své malé drobné balkánské cesty po slovenském městě Ptuj s cílem Sarajevu, kde bych měl dohledat kořeny po své pravabičce na ozadě 1914 jménem Ljubica a splnit tak paní duch vůči rodině. To se vám podaří a až se vrátí domů, tak už bude po slavnostním zahájení a tedy dovolím si tímto vás pozdravit a popřát, abyste si ubyli, prožili, zažili, ponaučili, přijeli, pobyli a s gustem zavzpomínali následně na celý tento týden, který máme před sebou. Věřím, že si užijeme společně ten zbytek výstihnu a se daří. Děkuji. Můžeme za to zkusit. Další důležitý člověk, od něhož bychom byli rádi, aby tady promluvil, je Pavlína. Pavlíno, seš tady s náma. Prosím, pojď promluvit. Hezké dopoledne, vážení přátelé, tak já jsem tady, nejsem nikde na cestách. Já si léto už bez festivalu nedovedu představit. Jsem moc ráda, že i vy, někteří opětovně, někteří poprvé, jste našli cestu do Českého ráje, do Sobotky, kde si myslím, máme jedinečný festival, protože je to festival týdenní. Střetávají se nám tady generace, od těch úplně nejmenších až po té nejstarší dámy a pány. A chtěla bych vám tady popřát hezký pobyt, užijte si program. A nyní bych také poprosila, aby ke mně přistoupila moje pravá, možná i levá ruka, garantka dílen Lada Blažejová. Kupka mysli tady je náš produkční Honza Teč. A vidím tamhle zádovo Kamilku Šoukovou, naši sleční spolupracovnici, která se nám stará o sociální sítě. Samozřejmě naše kluky, které už jste zahlédli, jsou to technici, zvukaři, kluci pro všechno, kteří tady pro vás budou. Takže jestli můžou, aby k nám taky přišli, prosím. No a samozřejmě v neposlední řadě bych poprosila členy přípravného výboru, protože to jsou ti, kteří celý rok pracují na tom, co vám tady pak v tom týdnu všechno předvedeme a co
všechno můžete vidět. Takže prosím, paní Sekerová, Honza Bílek, Honza Smolka. Já doufám, že jsem na nikoho nezapomněla. Já bych vám chtěla tady veřejně všem poděkovat, protože je to těžká práce. Celý rok vlastně skončí jeden festival a začínáme s přípravou dalších ročníků. Takže ještě jednou moc krát děkuji, že jste tady a že pro Sobotku to děláte. Bez velké podpory města Sobotky, ministerstva kultury, Královéhradeckého kraje a státního fondu. Děkujeme. My se seminaristmi se potkáme na zahradě. Já mám jedno drobné upozornění. Trošku se obáváme, že poetické odpoledne nebude moc probíhat venku. Budeme vyčkávat do poslední chvíli, jestli se to nevybere. A pokud ne, tak sledujte cedule. A budeme se snažit dát všude vědět, rozhodně tam bude na tom místě, kde bychom měli vycházet, to je za městským úřadem v parku, tak tam bude styční důstojník, který bude posílat na to správné místo. Musíme se domluvit, jestli to bude tady nebo v divadle, případně ten náhradní program. Nebudu to zdržovat. Abychom mohli přistoupit k zahájení, které přijde po zahájení. A teďka je čas na hymnu. Po hymně vláda udeří touto paličkou do velkého bubnu, aby náš Šutka a my ostatní mohli rozpočít tu zásadní ceremonii. Vlado, ty odpověď. A v tom zámku žila pána,
je to tak jednoduché, tak přirozené, jako moře, jako ptáci, jako oblaka, pravil mucec. Nemyslím, že to budeš chápat a cítit tak nesnadno jako Tao. Je třeba se pouze rozhlédnout kolem sebe, po zemi, po vodách, po vzduší, abys to zvěděl. Poezie existuje od vzniku nebes a země. S nebem a zemí byla též zrozena nejvyšší krása. Slunce a měsíc ozařují mračna a růžové byly jitra a večer. A přece není zde nějaké barvy, která je proniká jako roucha. Že jsou tak podivuhodné a nevyčerpatelně proměnlivé a tvoří ono velké, viditelné podobou. Kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, musí vznikat i z pohybu. Poezie existuje od vzniku. Kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, musí vznikat i z pohybu. Kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, musí vznikat i z pohybu. Kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, musí vznikat i z pohybu. Kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, musí vznikat i z pohybu. Kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, musí vznikat i z pohybu. Kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, musí vznikat i z pohybu. Kdekoliv vystupuje nějaký zvuk, musí vznikat i z pohybu. Zvuk musí přijít zcela sám sebou. Wu Wei nesmí být skládán umělým
způsobem. Mnoho jest lidí, kteří nepřirozenými podoby zvuky vyvolávají, ti však nejsou básníci, nýbrž počínají si jako opice a papouškové. Jen málo jest pravých básníků, z nichž plyne verš sám sebou. To je docela jednoduché a zajisté si to pochopil. Poezii lze slyšet a vidět všude, neb veškerá příroda je jediným velkým poetem. Ale právě, že je to tak jednoduché, je to též tak přísné a nežinitelné. Kde pliská ramenu, tam plyne též zvuk verše. Jakýkoliv jiný zvuk není poezie. Zvuk musí přijít zcela sám sebou a hrubej. Nesmí být i skládám a zemím byla též zrozena nejvyšší krása. Mnoho, mnoho listů se ani nepřirozenými pohyby a zvuky vyvolávají. A růžové nohy jasné. Jen málo, málo listů dám vás. Docela jednoduché a zajisté si to pochopil. Poezii lze slyšet všude. Všechna příroda je Slyšíš ty šumné rytmy?